Čau lidi, tady Jirka a v dnešním videu si zahrajeme Roblox, znáte Simulator X, tak tady to je úplně to stejné jako že z budoucnosti. Tady to jsou základní kočky. Omluvte mě chviličku. Omlouvám se za to zdržení. Co mám dělat? Já tohle zkusím zničit. Takže jdeme zničit turetu. Pojďte. Zvládneme. To porazíte. No tak. Už jen trošku. Jo. Zničili jsme tu turetu. Bylo to jednoduchý. Ale já jsem viděl, že vlastně nám to... počkej. Jo! OK, tak já už vím, jak funguje tady ten opening. Ono, když jaká tam bude barva, tak a další epický. Další epický. Už mám rovnou 2 epický typky. OK, ale... tu chci mít 2 epický, takže... nice. To je jednoduchý. Co je tohleto? Jo, to jsou questy. Dobře, tak to bude jednoduchý. Tak kámo, to je hrozně hezký. To jak prostě to útočí je hrozně pěkný. Kolik dostaneme 300, dobře. Jo, dobře. Tohle. Tohle? Co je tamto? Co je? Jo, tak tady ty turety, tak ty už bude jednoduchý, ty už jsme jednou zničili. Easy. OK, a teď bude co? Víc turetek nebo víc těch věcí? Nebo... jo, aha, bude asi tam ten týpek, nebo... jo, určitě tam. Počkej. To zná... a to je rečník. Čau zlobre. Nebo co seš? Želvy ninja? Nevím. Seš želva. To seš želvy ninja, alebo vždycky okay. Jak vidím, staty máme lepší. Tak pojď. Do nich. Teda do něj. Jo, to dáme. Kamal, my mu ubíráme hodně. OK. Ty epičky podle mě toho dělají hromadu. Nevím, jak jsem to říkal, ale oni jak nám ty střílci nebo ty vybírající, jak nám ubírají to, ty naše pety, tak já se bojím, že by mohli zapít nějakého mýho peta. Počkej, ne, já budu rychlejší. Nová věc, odemčená, další. OK. Čopnu. Tak počkej. Počkej mi říkej, že teď budu zautočit jako taky. Tak je to hrozně opé. Dobře. Co to mám? Počkej. Za gemy? Jo, za hodně gemů. Jo, tak mám na nějaký upgrade. Tak větší damage. Tak to je vše. Větší damage. Když mohl jsem si koupit lepší lak, větší lak, jakože větší štěstí. Skoro, že nemám Robuxy, bych si to hned koupil. I kdybych měl Robuxy, tak bych si nic nekupoval, jakož já bych vždycky chtěl hrát spíš pečlivě. OK. To tak neutočil. Takže jsem to neviděl špatně.
Ok, ale nemůžeme jít dál, musíme zaplatit. Tak já myslím, že porazíme bossa, je to. Jo. Kolik má video? 5 minut. Free chest. My dostaneme buď ze začátku. My buď budeme mít ze začátku mytického nebo legendárního. Pojď legendárního. 30%! To co má? Smrtkajte. Elita. Ok, tak na to tam. Já si pro kvestík. Za 12 hodin. Tak to neuděláme teď, jelikož je tma. A my za chvíli budeme muset jít spát. Ale za 12 hodin tak můžeme si tohleto. Že bude to samé, počkat to. Dobře. Zase. Tak teď to epicky hodí. Ještě tam McVipley, proto jsme možná dávali tak malý damage. McVip best. Zkusím co, Když nedalo to ani jeden level, ale nevím. To i tak do tebe dáme. Dám si pro quest, ale počkej, my tu můžeme otevírat lepší, jo, tady můžeme otevírat už lepší vajíčka, tak pojď. To je, jo, tak jako chci legendárního. Nechci, já chci legendárku. Druhou, pojď mi. Tady budou samý rarka, možná ani samý. Tak samý, nice. Aspoň v tom nebylo ani jedno to nejhorší, nebo to rarka jsou nejhorší. Nejsou. U tady toho vypadaly jenom epický a ty rarka. A u tady toho vypadají jenom rarka epický. A prostě žádný to nejhorší. Jsem lucky, pojďme se otevřít. Já bych chtěl tam to letadlo. To robotický, nebo to. Ne. Klíček. A stop. Díky. Velmi děkuju. Jsem bohatý. Jsem obklopen diamantama. Počkej. Nemůžu jsem třeba náhodou něco přidat? Nemůžu. Ale nemůžu, nevím, to je škoda. Okej, je to je. Ale někdy bych asi zkusil tohle. Yes. Okay. Okay. Je tamhle tento profesor, který udělal takový typy, malý typy, vždycky volili takový kameramany, a potom se tak to je za dlouho. Se rozhodneme a tak jako, no počkej, co když mi fakt zabije to ty, no. To jsem neměl, měl určitě všechny na ránu. To když oni přijdu.
Tak oni nepřijde. No, oni nepřijde, jen to 2 minut a už nebudou moc útočit. OK, no. Počkej, aha, no to můžu čeknout. Já jsem fakt. Jo, tak já si koupím tohleto. A ještě tohleto. O, truhla. Truhlu, stormu. No, za pár minut. Tak pojď něco dobrýho chci. No, to není moc dobrý. Pojď. Jo. Tak víc mi padlo to nejhorší. Jedenáct minut. Dobře. Tak jako já bych asi to tady už ukončil. Ať to video jako že netrvá dlouho. Takže já se tady s vámi loučím a zatím čau.